parkovište, ešte tam čaká liarda s malou bylinkou. A tam až mohla otevřít krabici a dostali i s tím majorem oblečení pilotský, jako, nebo takový, víš, takový to, ten overall, a takovou tu koženou čepici jako na hlavu. Tak se šli oblítnout a letěli, oblítali tím malým letadlem a letěli do Znojma. A tím to končilo. Mirinka říkala, babička letí, že tam už je taky veliká. Já furt nechápu tu Bebarovou, že s tím tím. Co nechápeš? Že je ta Světlana z Lumíry. Taká pěkná jenská, takový chlap. Někdy jsou prostě nesourodní páry. A jak byla svatba a Světlana, že ji nebude mít kdo odvést koupán, jakože ani bráku nemá to. Viděla si, jak to vyřešili. Jak tam byl obřad na obuci vlastně. A ona vycházela z té brány, byla otevřena, ozdobená. Se otevřelo, byla tam sama jako. A jak vyšla ven, tak tam jí přiběh Šimon. Ten tam byl s Bábinou taky, byl hezky oblečený a vštěla se Šimona. Tak jsem byl v Čáslavě na ty letecký základně, taky jsem se tam byl ptát. Taky malinký městečko. Ale na městí mají velký, až mě to překvapilo teda. Uvidíš, mě to teda překvapilo, jsem to bys nečekal. Já čekal nějakou spalou díru, ještě jak tam byla půl a tak. To bylo fakt velký, pardon. Tady na Jihlavu a to od Kolína, to je taky úplný, tyhle. Jsem se tady to vracel vždycky v pátek, tam to bylo úplně narvaný. Kamiony a ta autobus. Ty kručí máky jsou Jako vydrží do konce června. Jo. Ale kartičku jí v roše jsem nenašla.
jet 40% sleva, dokud to není označený s tím půdníkem. Aha. A ještě je k tomu zdarma letní taška a ještě za ten nákup dostaneš 5 razítek jako na kartu. Jeden všichni čtyři do Synkova, že slaví Pronek 40 a Venom 60. Aha. A člověče, pak včera na to... Já jsem si říkal, že asi to nebudu najít, nebo no. Víš, jako... A tak jsme si říkali s tátou, jestli jí to nepřišlo líto. Jo? Že mi to pospůl to? No a i to, že do Synkova a na Oslavu a tak, že je těchto věcí, že je úplně mimo. Samozřejmě díky tomu, že nejezdí, nebo to není naše pravdě. A představte si, že včera volala tátovi. No. Táta řekla, že se překvapila, voláme, že se děje a se potřebuje. A ona že ne, že nepotřebuje nic, ale že se chtěla zeptat, že když tady bude ty 3 dny, jak budou 3 dny volná, že tady bude sám, takže by k ním mohl přijet na oběd nebo tam. Mm-hmm. Tak tam jednak byl překvapený a říkal, že teda děkuji, ale že ty 3 dny se chystá být jako na chalupě a to. Takže ještě se domluví a že by za ním možná i přijeli i do Synkova. Tak jsme byli jako... chceme být milé překvapený, že třeba jí nějaký věci snad začnou docházet. Že se zbytečně pochuzuje o nějaký věci. Že i táta říkal, že ona chalupu vždycky měla ráda, jako, že jí to přece musí nějakým způsobem chybět. Jo, teď byla přece, jak jste jednou řekli, že by se třeba prodala, jak to není nic obrečila, že prostě ne, že... Tak jako, nechci si od toho, nevím, co slibovat. A jsme si říkali, že snad je to jakoby aspoň malý světýlko takový, jako že by to mohlo být znamení dobrýho. Jo. Tak jsme si jdem. Jasně. Tak táta říká, že jo, že až tam bude ty 3 dní, že ať přijedou, že můžou jet i na výlet, nebo tak, jako, tak jsem si jdem. A tady taky obrovský zary. Starkl neukazuje. Jen do lidi z něho pořád do chládka. Víš, a u Starkla jsem nikdy nebyla, to bylo první, co mě a je strašně předražený Starkl. A tam to vypadá, že bychom se měli podívat, ale někdy určitě. Podívej se. Máme mrňavý blok. Já tam to tady mám. Vy budete muset mít pak by to normálně z terasou, kolik? To za těch 12 míčů. To bysme nesplatili do smrti. No tak to splatí pro nákopel, ale krásná skládka. Ale vím, že Stark už měl katalog tohle forevo. Je strašně předražený Stark. Strašně. A nemá zase tak hodně rostlin, kolegyně tam to jednou objednala srdíčka na chalupu. Byly drahý jak svině. Jsem je tam zasadila, ani nevyrazila. A ještě jsem si jednou, a to je hodně dávno, ještě žila babička Kytková. A jak jsme tam taky jako dávali si nějaký věci na zahradu, ještě na podlán,
tak jsme jim objednali frézie. Mm-hmm. No ty taky vůbec nečím, jo. Že prostě a dvakrát, třikrát jsem od nich něco objednala a nepovedlo se. A pak to srdíčko, co máme, to jsme koupili za pár šutů v maďarským Komárovo. Přežilo to cestu všechno. A jdem na centrum. Krásně. Mají to tak označený. Mají to tak označený, tak. Tady druhým výjezdem na centrum. Jsme v Kutní moře nebo v Pesne? V Čáslavě. Už jsme tu. A jí to netrvalo. Kolik? Hodina 19 přímo od nás od baráku. Kolik je hodin vlastně? 8.15. 16. Ještě není asi na plecu. No, než tady parkneme, než tam nejde. Ono předtím bylo náměstí a už je asi otevřený. Předtím bylo zavřený, jak byla pouť. A jinak tam tudy rovně je to na náměstí. Krás. A když na náměstí bude to sámoška, tak koupíme to pečivo a mlíko. Ty sámoška zrovna nevím, to jsem nějak nepostřebovala. Byla shopping. Tady to, tady z té obuvy hned první, co bude, tak mám ty žabky a Lucka si tam koupila ty baleríny a Lucky mám taky žabky kožený. Tady někde. No. Tady obuv, tady jsme to koupili. Nevěřila jsem tomu, že si v takovém krámě můžeš něco vybrat, ale jo. Tady jsme si dali pak zmrzlinu. Tady potraviny večerka. Jo, tady jsme si dali zmrzlinu, byla fajn, strašně obří za 20. Člověče, seděj venku na kafe. No. Strašně obří za 20, byla úplně takový kotel. No, a tady je fakt velký to náměstí, jako já bych to nečekala v Čáslavě. Mm. Víš, jakože... Já nevím. Někde. Ale zase jsou nějaký trhy evidentně, tady zelenina a tak. Tak to asi je klasicky na těch no. maloměstech na víkend. Tak já... Takže ten obchod je jako by pak tam, myslím. Proutěný, boží. To tady projdeme, máme tu čtvrt hoďku. No, teď jo. A jí hezký ty kytky. A tady měli právě ten krásný květák, jinak jsme to jsme pak koupili. No, my jsme koupili v tom květák v Kauflandu. Za 9,90. My jsme taky koupili. Já jsem ho včera nakonec nedělala. Já jsem včera pak to, jak jsem šla, nebo takhle ráno jsem šla v 8, schválně, že v masně koupím to koleno už do kotí na uzení. Aha. V 8 otevírají, přišla jsem paní, zrovna šla otevírat, byl přede mnou jeden pán jako. No. Пошли.